Dámy a pánové, přeju krásný dobrý večer, moje jméno je Dark Wolf, vítejte na mém kanálu a u první části naší let's play série Náhodou Amnesia, Pár do temnoty. Tuhle hru jsem získal v češtině, takže to je super, budeme to všichni rozumět. Jinak vám chci strašně moc poděkovat za všechny lajky, za všechny komenty, za případný nový odběry. Jste skvělí, jste super. A jinak v podstatě mám teďka všechny tři díly Amnesie, to znamená Amnesia, Pár do temnoty, Amnesia The Machine for Pigs, neboli mašinky pro prasátka, a Amnesia Rebirth. Takže pokud budete chtít, tak bych si dal za domácí úkol natočit všechny tyhle ty tři Amnesie dohromady. Postupně teda jakoby, ale dohromady do jednoho let's playe. Tak uvidíme, jak se na to budete tvářit. A jdeme na to. Už jsem si to tady nastavoval a koukal jsem na nastavení. Je škoda, že nemáme žádný ty uživatelský mody, akorát, že nevím, kde je sehnat. Kdybyste poradil, tak budu jen rád. No a jdeme na Danielovy halušky. Oh yes, baby. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at... Daniel, this is really like... Mayfair. This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... Daniel. I am... Daniel. Japity, japity, jap. Jo, takhle to vypadá, když příliš chlastáte a mícháte různé špiritusy. Bu, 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 bu. Jinak doufám, že se vám můj průchod bude líbit, klidně mi řekněte, co bych měl nebo neměl zlepšit. No. Jdeme prozkoumat, kde to vlastně kurva jsme. Vzpomínka. No jasně no. Tady rozbijeme květináč, protože můžem. Tak. Nebudeme zapalovat nic, protože na to ani nemáme naše hipster boxy. Copa je tady? Tady je kulový. Jinak tu hru jsem udělal světlejší, ten jas, abychom viděli aspoň. Dej sem hlavu. Ještě tady pan kolega, aby mu to nebylo líto, toho pošleme na druhou stranu zase. To bude oblíbená kratochvíle schazovat tímhle těm rytířům hlavy. Bu, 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 bu. První hipster box do sbírky. Halo, je někdo doma? Bingo. Tak, kdo potřebuje židlu? Další hipster box. Jo, ta interakce je parádní. Dáme dneska tak první půl hodinku, uvidíme kam se dostaneme. Tudy jsme vlastně přišli.
Jop. Takže jdem tudy má. Ťuky, ťuky, ťuk. Taťka jde na večeři. Mamko, doufám, že máš něco dobrýho připraveného, protože mám hlad tak velk. Tak, to byla jen další hlavička do sbírky. Ty vole, kdo projektoval ten hrad, ty vole, nebo co to je, tak ty vole, halušky pokračujou. Danieli, co tady tancuješ? Jako v pohodě, v klidu, nebo co jako je s tobou? Díky, tady docela světlo. Tak laskavý neblbni, jo, neblbni. Komediante. Nemáš chlastat a bylo by to fajn, takže jako kurva, jak se to říká, nevymýšlej si, no. Tak, další hlávka. Ale ne zelí, to je škoda. Jinak co lidičky, jak se připravujete na Vánoce? A na to, že Silvestra budeme trávit doma. Přemýšlím, jestli neudělám stream na Silvestra, protože tady budu sám. Už se 100% jistotou, takže jako nebyl by problém. Ohohoho. Copak. Jo, takže uvažuju, že bych udělal večerní stream. Jde o to, jestli by na něj někdo vůbec přišel. Ale tak jako to je na vás. Nabídka tady je, protože stejně tady budu sám, takže jako co? Starý archív. No tak uvidíme, co tam schovávají za prasečinky. Momentík, já se jenom na něco musím mrknout. Hnedka se vám budu věnovat. Jenom tady něco musím udělat. A už jsem tady lidičky a jdeme na to zase. Omlouvám se za menší zdržení. Ale musel jsem někomu na něco odpovědět důležitýho, takže jako omlouvám se teda ještě jednou. Ty vole, tady se ty dveře nějak otvírají. To, že se otevřou dveře a vyletí z nich vítr, to snad není nějaká až tak děsivá událost, ne? Ty vole, Danieli, ty si srač. Ká? Ty jo, páni šváby, švábí rodinka. Počkej, tady nikde nic, dobře, tak co tady vůbec děláme, že ano? A
Ty kurvo. Tak jo, ještě by to chtělo olejíček. Jo, já říkám olejíček, oni mě dají hipster box, ty svině. To je jako... Čo toto? Ťuk. Kdo pak je tady? Jo, takže moje nabídka je taková, že bych v podstatě na Silvestra, pro ty, kdo jste sami, udělal takový stream kecací. Aspoň bychom se poznali. Probrali pár věcí, zahráli si nějakou hru. A uvidíme, co se bude dít. OK. Je to na vás. Ha! Volajíček. 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and they redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. To je hezký, no. A víš, že to je napovídání k trestnému činu, vole? To potřebuje židli, kurva. Pěkně, že jsme zavřeli. Hipster box. Pojď sem. Sem, pojď. Tak jo. Co pak? To je takový bu. Malinko si posvítíme. Bomba. Takže zase musíme hledat průchod. Ty vole, to je tma tady kurva. Že by se i jeden mál docela. Počkej, nebylo něco ono tady v tom pokoji? Kurva, když já už si to nepamatuju, ty vole. Ne, tady je jenom tenhle ten archiv, nebo či co to bylo. No tak, nyní já jsem dement.
No tak. No. Jeho neka. No, tady se nám otevřel vchod. Počkej, jaký inventář? Kurňa, toto vole moc nemáme, ty vole. Ale za to máme progres, mami tati. Tak, napijem se na to. Flashbacky? Is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Tak to jo, potom. Máme tady něco jako svatyni vnitřní, tak uvidíme, jestli ji objevíme. Kurňa, se to nějak posekává malinko, ale tak doufám, že se Daniel jako rozchodí. Tady proběhneme, co se s tím budeme cít smát, že ano? Laboratorium! Laboratorium! Wow! Tak jo. Malinko zneužijeme ty hipster boxíky. Tady by měla být olejnička, co si pamatuju, někde pod schodama. Nebo jestli si to pamatuju blbě, nevím, uvidíme. Jo, a tady toho je kurva drát. Denilej klídek, už to nechlastej kurva. Už to nechlastej. Jako v klidu, Denilej, ne? Že se tady zřítí zase na čumák, jako jo. Hele, tady je, to říkám, že je tady. Tak, máme půlku lampičky, vole, to je docela pozitivní. Ale stejně budeme šetřit. Hoši. Tak. Wow. Kurva drát, co to bylo? Takový to krvává, tyjo, ještě by scházelo, aby tady prešla krev a bylo by to jak v Outlastu, tyjo. Tak. Trošičku světla. Oho, co to tam je za potvorou? No čau, smrde. Mám pocit, že se ještě potkáme, hajzle. Další flashback. There should be more coop racks. Let me see.
and one part aqua fortis. No. Budeme pravděpodobně připravovat nějaký elektvaros. Co mi to tady... Tož ještě uvidíme. Ha! Laboratorní nádoba. Lučovka královská. Pam, panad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 
do sbírky, parádička, co taky jiného můžeme čekat, že jo. Pěkný. A. One ingredient. Tyjo, fakt ještě, že to máme v češtině teda, tyjo. Aha, tak, tak jak to slouží na flashbacky, nebo to se vzít nedá? No tak ne, no. Tak si trhni nohou, zmrde. Kuk, jsi tam? Který tam není. Už jsem to oběh. Takže si vyskáčeme pár schodů. A jdeme zpátky. Kurva, pojď. Tu kameru, sakra. Tak jo. Děkujeme, páni vývojáři, děkujeme, dokonce volejníčku mi dali. Tady by měla být někde ještě jedna. Wow. Jop. Přesně, jak jsem říkal, ale ještě jedna olejnica. Tak jo, budeme šetřit. Hop. Pěkný. Kdo potřebuje vázy, že jo? Sračka z McDonald's. Už to začíná, už to začíná. Se asi nedostanem, že jo. Nebo jo? Ne. Já tady nejel až takový skok a není parkourista.
Tady jsem byl nebo ne? Jo, tady to je stejně nahovno, to je stejně zabarikádovaný, takže to je napřed. Jo, fakt jsem hrozně rád, že to je v češtině tohleto. To nikdo neví jak ani. Jo, ono se tu vyrá takhle sem dovnitř. Židla vypadni. Tak. Och. Tak počkej, kurva. Tady nikdy nic k sebrání, takže dobrý. Ťuk. Ty má tři šupliky, já nevím, dvě košile tady. Slabota. Další pstrbox, abych ale uvítal volej. Zmrdila komí. 16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hanan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling later that evening we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way. Late tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor... Yeah, dobrý. Vajco, vypadni. Tak, kde pak je další svítičko? Tady je netřeba rozsvěcovat. Ale jako Poltergeist, neházej tu knihu po zemi, víš, že se to nemá dělat, vole? Kdybys byl co k čemu, tak tady aspoň pořádně uklidíš, a ne, že tady budeš házet knihy po zemi, vole. Tak a příště se rozmysli, jo? Zmrde. Hoši. Dobře no. Dvě voleničky, super. A ještě máme skoro celou lampičku plnou. To je docela úžasný. Akorát mi připadá furt, jako by se to sekalo. Malinko, a to teda jakože nevím co s tím.
Oho. Everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it. No krása. Máme tři olejničky dokonce. Vida. Jak jsou na nás páni vývojáři štědří. Jedna mapa, tři mapy a jedna mapa, kurva, to tady můžu dát do jednou šupliku, ty vole. Tak jako čo, je toto za bordel. Ohohohoho. Takový zával tady, ty vole. May 1839. My hands tremble as I write. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burnt the crudely carved passage. Confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. I was trapped. Krásně to pokračuje, krásně. A hipster boxík. Děkujeme za ty dary. Tak. OK. Jo, tady to půjde. No, to ne, no, tak budu muset vzít něco holčešího. Zkusíme tadyhle tu hlávku. Jestli poslouží svým účelu. Kurva. Hoši. Máme progres. Haló, haló, dobrý den. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, Daniel. Tady musíme. Jedna. Dva. Kde je ta třetí? Jo. Jop. Oši, ty vogo, wow. Šiši, šiši, hoši, ši. Vinný sklípek, tak se budeme užrat, no. Nějaký dveře, že jo. Jop.
Jo, to jsme tady. Jasný. Jasný, jasný, jasný. Oho! Mami, to zbyla ty? Já už jdu na tu večeřu. Takže jo, dámy a pánové, naše dnešní půlhodinka uplynula. Takže doufám, že se vám můj průchod líbil. Příště bude další část, uvidíme, kam se až dostaneme. Jinak chci vám strašně moc poděkovat za sledování, za komentáře, za lajky. No a můžete se těšit na další díl. A pravděpodobně na Silvestra pro samotáře. Takže děkuju. A čau.